hexaflexakonech jsem se dozvěděla z článku, který jsem si nedávno přečetla o Martinu Gardnerovi. Martin Gardner to byl velký popularizátor matematiky. A narodil se roku 1914 v Americe a slaví teda letos svoje sté výročí. Říká se o Gardnerovi, že z tisíců malých dětí vytvořil matematiky a z tisíců matematiků malé děti. Přispívat začal v roce 1956 a hned v tom prvním kole příspěvku, konkrétně teda to byl jeho druhý článek pro Scientific American, se zmínil o hexaflexagonech a tenhle článek si získal obrovskou popularitu mezi čtenáři. Všichni začali skládat takové hexaflexagony a posílat je Martinu Gardnerovi v dopise. Hexaflexagony můžou být třístěné nebo šestistěné a my nejprve ukážeme takový třístěný. Podíváme se, že skutečně tři stěny takovýhle útvar má. Tak abych to dokázala, tak si nejprve ty stěny nějakým způsobem pomaluju. Teď ji překlopím. A překlápí se tak, že se vytvoří trojúhelník, který se posléze dá otevřít. Takže jsme dostali druhou stěnu a zase pomalujeme. A uvidíme, že ještě se tady skrývá třetí stěna, takže složíme, máme trojúhelník, který se dá otevřít a vidíme, že je tady další čistá plocha. Když bychom překlápěli dále, tak už bychom se vraceli zpátky. A my se podíváme, jak se skládá dokonce šesti stěnů. Potřebujeme na to lepidlo, potřebujeme pravítko, nůžky, tušku a hlavně potřebujeme papír. A čím větší, tím lepší. Máme si nanášet po 4 cm, vyznačovat úseky. To budou podstavy rovnostranných trojúhelníků, které budou v našem hexaflexagonu vystupovat. Výška takového rovnostranného trojúhelníku se základnou 4 cm vychází zhruba 3,4 cm, takže se podíváme nebo naneseme si 3,4 cm. Celé délce. Tak a ještě si můžeme vyznačit, kde jsou vrcholy těch našich rovnostranných trojúhelníků, takže takhle zhruba do prostředka. Aspoň těch pár prvních trojúhelníků si nanáším. Si vyznačuju vrchol. Proužek takto získaný si vystřihnu. Takže přeložím, spojím teda dva vrcholy toho prvního rovnostranného trojúhelníku a zbytek odstříhnu. Tak a teď překlápím a vyrábím takhle jeden trojúhelníček za druhým. Ten získaný proužek roztáhneme a je teda sestavený z rovnostranných trojúhelníků, nebo aspoň zhruba z rovnostranných trojúhelníků a my jich potřebujeme 19, takže mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 19 a tady ten poslední kus střihnu a natočím si ten proužek k sobě, tak jako by to byla taková seříznutá pyramida. Tou podstavou k sobě a začnu psát čísla 1, 2, 3, 1, 2, 3 a tak dále. A poslední trojúhelník nechávám volný, ten je určený na slepování. Tak poté proužek otočím a budu psát 4, 5 a 6, ovšem první trojúhelník nechám volný, ten bude také slepovací. Takže potom píšu 4, 4, 5, 5, 6, 6 a opět 4, 4, 5, 5. Tak další postup je takový, že si začneme překlápět 4 na 4, 5 na 5 a tak dále. Takže 4 na 4, 5 dám na 5, 6 na 6 a opět 4 na 4, 5 na 5. A vznikne takový
oboustranný kroužek, který už obsahuje čísla jenom 1, 2 a 3. A já z ní vyrobím hexaflexagon, a to tak, že nejprve vyrobím stranu, která je sestavená ze samých dvojek. Takže tady už mám dvě dvojky připravené, teď překlopím takhle, dostávám celkově 4 dvojky a na závěr překlopím tímhle způsobem a vzniknou mi další dvě dvojky. Takže bude připravená takováhle strana hexaflexagonu a když otočím na druhou stranu, tak tady jsou takhle připravené dva trojúhelníky, které se slepí k sobě, čili ty, co jsme nechávali prázdné. Takže slepíme k sobě a máme vyrobený hexaflexagon.